Tak ahoj, zdravím všechny a vítám vás u nového videa a dneska se společně podíváme na nový produkt, který vyšel před chviličkou. Jedná se o tyhle ty double packy. V každém tomhle packu nalezneme jeden booster ze série Darkness Ablaze a jeden starší booster ze série Rebel Clash. Tak máme tady teda celkem 6 boosterů. A tady ještě nám takhle dva dozadu, který nebudeme teďka momentálně rozbalovat, ale teď se mrkneme na tenhle ten první. Tak, máme už tady připravený dva boostery, Rebel Clash, Dragon Blaze a jdeme se do toho rovnou pustit. Tak doufám, že nám tam z těchto boosterů padne něco pěkného. Tak ho dáme stranou, 4 karty dáme dopředu a Chariabook máme na konci. A jdeme se na to společně podívat. Tak, máme tady ohnivou, Capture Energii, Chariabook, Shackle, pěknýho Vulpixe, kterou jsme viděli, Kofinga, Shinks, Jan Musk a Plyn. Ve foilu tady máme Vulpixe, takže minimálně pro mě do sbírky Picnic Pic a Rero Holo Vikavolt. No, proč nám? A podíváme se na můj první booster ze série Darkness Ablaze, co sobě bude ukrývat za pěknou kartu. Toho dáme dozadu. Tak, z téhle sady ještě nemám jedinou kartu. Je minimálně pro mě do sbírky, to bude úplně super. Tak, Powerful Energie, Toxapex, Klang, Golett, Skitty, Dino, Jiggly, Dunspares, Darumaka, Arero. Wow, další oblíbená karta Lugie. No je super pack do sbírky. Tak, zbývají nám ještě 4 boostry, tak jdeme na to. Uděláme to ve stejném pořadí. Prvně vezmeme Rebel Clash. Tak, dáme pryč. 4 karty hodíme takhle dopředu. A jdeme se mrknout. A Rero máme jako první, tak jsem to asi udělal špatně, ten trik. Ale máme tady krásného Weezinga zase v holo provedení. Tak, Energii, Tranquil, Horror Energy, Eat More, Trabish, Helioptile, Gatch, Litwick, Corsola a Bynacle. Takže 2 hola. Přitom ten Weezing se tváří celkem pěkně. A jak jsem říkal, další booster Darkness Ablaze. Tak, mohlo by se na nás usmát štěstí, mohlo by tam být nějaký pěkný véčko konečně. Ale uvidíme, necháme se překvapit. To dám zase okem, 4 karty dáme dopředu a jdeme to mrknout. Tak, travní energie, Rare Fossil, Semi Sage, Semi Pure, Gotita, Skarmory, Kopčů, Wimpot, Banelby z Mad Party, tak ten se asi bude hodit, Meltan v Reverse Holo ve foilu a Rero Blaziken. Tak to už máme třetí holo, tady koukám. Ale zatím žádný véčko a nic. A jdeme se podívat na poslední blister z této sady. Tak, poslední dva boostry. A jdeme na to. Tak, 4 dopředu. Darkness Energy, Scoop Up Net, Heracross, Electrode, Squoft, nevím, Mr. Mime, Caterpie, Barbouch, Aracuda, Snover v Reverse Holo, foilu, Arero. Wow! Tak tohle není Včko, ale je to dokonce Vmax Pokémon, Koperiach. a je to úplně krásná karta. Uvidíme, jestli bude někdy hratelná, ale minimálně do alba. Nádherný kousek. A podíváme se na úplně poslední booster z této otvíračky z Darkness Ablaze. Vodík dáme bokem, 4 dáme dopředu a jdeme na to, poslední booster. A skrývá v sobě vodní energii, Klanka, Gotorita, Pierce, Rowlet, Squirt, Spinarak, Larvesta, Hippopotas, Heatran ohnivej v reverse holu, to je zase foilík, Rero, Eternatus. Takže jsme se štěstí nechali úplně na poslední dvojpek. Eternatus je krásný nový B Pokémon, kolem kterého se staví nový temný balíček, kde se hrajou jenom temný Pokémoni, Eternatus a Eternatus V Max. A k tomu ještě v tomhletom boosteru Koperiách. Podíváme se teda ještě na kompletně, co jsme otevřeli v těchto 6 boostrech. Asi jako největší zásah Koperiách V Max. Dále tady byl Eternatus V, Blaziken v holoprovedení, Weezing taky v holoprovedení, Lugia, to je spíš moje hodně oblíbená karta, a jako poslední Vikavolt V. Takže jsme si to štěstím opravdu nechali až na ten poslední dvojpek, což vůbec neškodí. Já se za tímhle videem budu zatím loučit, budu se těšit, když mi semka naházíte nějaký lajky. Pokud se vám samozřejmě video líbilo, tak můžete tady nechat dole i odběr, ať vám neutečou žádný nový otevíračky, a budu se těšit hodně brzo u dalšího otevírání karet. Takže zatím čau.